Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího krátkého videa, tentokrát na téma pouze a pouze COVID, nejen v našem městě, ale i bohužel v našem úřadě. Pojďte prosím dál. Vážení buráci, dovolte mi tedy, abych vám krátce řekl o nastalé situaci. Bohužel díky této situaci funguje městský úřad v tendencích, jaké máte nastaveny, to znamená pondělí a středa otevírací hodiny pro veřejnost. Bohužel i chod jednotlivých oddělení a jednotlivých odborů se museli tomuto podřídit, to znamená, že doposud jsme zajistili plynulý chod oddělení, ale opravdu s vypětím všech sil. Chtěl bych vám říci, že veškeré informace ohledně covidu nejen v našem městě a i na úřadě najdete na stránkách města Nymburka, které každý den aktualizujeme. Jsme v každém kontaktu nejen s krajským úřadem, ale i se stanicí hygienickou. Jsme ve spojení s farní charitou, ministerstvem zdravotnictví a snažíme se situaci pro vás co nejlépe aktualizovat, aby ten život v koronaviru byl pro vás a pro nás samozřejmě co nejjednodušší. Dali jsme vám kontakt na paní Olgu Šimákovou. Paní Olga Šimáková funguje jako krizový manažer městského úřadu a ona vám řekne k této situaci pár slov. Dobrý den. Pokud si nevíte rady a potřebujete pomoci s registrací k očkování proti nemoci COVID-19, zavolejte na telefonní čísla, která jsou uvedena v následujícím letáčku. Ráda vám s registrací pomůžu. Samozřejmě nedílnou součástí města je i městská nemocnice. Před týdnem byl u nás na návštěvě pan radní pro zdravotnictví, pan Pavlík, kde jsme si řekli kroky, které nemocnice, respektive město, bude provádět. Jednou z těch činností je, že v brzké době by v Nymburce mělo vzniknout očkovací centrum, kde bychom chtěli nejen pacienty nebo nejen občany města Nymburka, ale i celého ORPčka proočkovat. Více vám o tom řekne paní Nela Gvožďáková. Dobrý den za nemocnici Nymburk. V nemocnici Nymburk jsme k dnešnímu dni ošetřili 655 pacientů s diagnózou COVID-19, provedli jsme zhruba 10 000 odběrů a naočkovali 793 zaměstnanců, praktických lékařů a zdravotníků z řad ambulantních specialistů. Jen pro představu, od začátku pandemie jsme spotřebovali zhruba 25 000 kusů jednorázových respirátorů. V současné době ve spolupráci s městem připravujeme velkokapacitní očkovací centrum v obecním domě a doufáme, že jeho provoz bude zahájen co nejdříve, předpokládáme od 1.3. Pro provoz velkokapacitního očkovacího centra jsme zřídili dobrovolnický program a budeme moc rádi za každého dobrovolníka, který se přihlásí a pomůže nám s jeho provozem. Všichni spolu? To určitě. Zvládneme.